Paříži, kde ten zápas byl ve 14. minutě přerušen kvůli incidentu, který způsobila komunikace rezervního rozhodčího Colteska s hlavním rozhodčím Hateganem. No a při té identifikaci, kdo má dostat kartu, použil rezervní rozhodčí slovo negru, což v rumunštině znamená černé. On tím označoval, kterého hráče má hlavní rozhodčí vyloučit kvůli nevhodnému chování na lavičce. A chci se zeptat, co tomu říkáte, hlavně tomu, že už se ten zápas kvůli tomu nedohrál. To se nesmí stát, každopádně všichni si musí uvědomit, co označujeme, že jo, a tam se to dalo řešit úplně jinak. Ukážu na toho dotyčného a řeknu mu, OK, jdete na tribunu, dostal se červenou kartu. Ale já si myslím, že většina trenérů asi se absolutně shodneme v jednom směru a to se nesmělo stát. Myslíš si, Ivo, že i tahle ta kauza může opravdu přenést to téma rasismu do té roviny, že se to opravdu začne řešit, že může to být precedens a několik třeba dalších zápasů, kde dojde k rasistickým projevům, třeba z tribun nebo i takhle na hřišti přímo, takže bude ty zápasy budou ukončeny, přerušeny a že prostě se postupně ten rasismus vymítí z fotbalu? Takhle, já si myslím, že tohle ten třeba odchod toho mužstva z toho utkání je nešťastný, protože si myslím, že se mělo pokračovat dál a vyřešit se to, protože přesně tak, jak je teďka řečeno, je to precedens a aby to nedopadlo tak, že se nebudou dohrávat utkání a budou se tam řešit tyhle záležitosti. Myslím, že teďka je hodně na UEFA, jak se k tomu postaví a jak tuhle tu situaci vyřeší. Jo? Ale myslím si, že by měl zvítězit zdravý rozum a opravdu ta slušnost patří samozřejmě na hřiště, ale jsou tam emoce, ty k tomu patří a vždycky já říkám, musí vyhrát ten zdravý rozum. Mm-hmm. Tak doufejme, že to vyřeší ku prospěchu všichni budou spokojení a už se to nebude nikdy opakovat. Ten rezervní rozhodčí Coltescu se omluvil se i rumunský ministr sportu celému fotbalu UEFA. Sám ten rozhodčí říkal, že on není rasista, že prostě použil nevhodný způsob komunikace při identifikaci. Musíme si zvyknout na to v dnešní době obecně, že při identifikaci kohokoliv prostě nebudeme nikdy používat jako argument barvu pleti. Nebudeme označovat nikoho podle barvy pleti. Přesně tak. A to je správně, jak to říká tady Ivo, opravdu to musí být určitý hranice, ale abych ještě navázal na jednu věc a s tím se asi tady všichni shodneme, poněvadž my jsme byli svědky nejenom v tomto případě, ale ve většině utkání třeba z celé Evropy, když jsme viděli určité ligy, tak opravdu tyhle ty projevy tam byly. Jo. A mě naopak se líbí, když tohleto se utne, stopne se to a třeba i kdyby ten zápas se nedohrál, tak se nedohraje. Jednou proždy se musí udělat nějaký krok k tomu, aby jsme v tomu zabránili.